chapter 2 of Ephesians, and verse 11 says, "Wherefore remember that ye being in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision, but which is called the circumcision in the flesh, made by hands." Budeme číst Efeským 2, od verše 12, B21. V té době jste byli bez Krista, oddělení od společnosti Izraele, cizí, pokud jde o smlouvy zaslíbení, bez naděje a bez Boha na světě. Od verše 11 pamatujte, že pokud jde o tělo, byli jste původně pohané, které ti, kdo patří k obřízce, ručně vykonané na těle, nazývají neobřezanci. V té době jste byli bez Krista, oddělení od společnosti Izraele, cizí, pokud jde o smlouvy zaslíbení, bez naděje a bez Boha na světě. But now, in Christ Jesus. That word, but now. Nyní jste ale v Kristu Ježíši. That means, but now? That means we are no more Gentiles in the flesh. To znamená, že už nejsme pohané v těle. Uncircumcised. Nejsme neobřezaní. We are no more without Christ. Nejsme bez Krista. We are no more aliens from the commonwealth of Israel. Už nejsme oddělení od společnosti Izraele. No more strangers from the covenants of promise. Už nejsme cizí, pokud jde o smlouvy zaslíbení. Now we have hope. Už máme naději. And we have God. Máme Boha. In this world. Na tomto světě. Someone should say hallelujah to that. Na to by se mělo říct haleluja. But now in Christ Jesus. Ale nyní v Kristu Ježíši. You who sometimes we are far off. Vy, kteří jste kdysi byli vzdálení, jste nyní Kristově, díky Kristově krvi blízcí. Mednaya. Blízcí. Brought closer. Přiblížení. By the blood of Christ. Skrze krev Kristovu. Hallelujah. It is we have to understand our present position and privileges. Musíme pochopit, jaká je naše současná pozice a naše privilegia. And what is now made available to you and I? A co nyní máme ty a já k dispozici? There are people who are still like this. Jsou lidé, kteří stále jsou takoví, jak je tu popsáno, pohané v těle, neobřezaní, without Christ, bez Krista, aliens from the commonwealth of Israel, oddělení od společnosti Izraele, strangers from the covenants of promise, cizí, pokud jde o smlouvy zaslíbení, no hope, bez naděje without God in the world. A bez Boha na světě. There are still many people like that. Takových lidí je na světě pořád mnoho. But now in Christ Jesus, ale nyní v Kristu Ježíši, you and I who are in Christ Jesus, ty a já, kteří jsme v Kristu Ježíši, are no more like that. Už takový nejsme. We are made now. Nyní jsme my by the blood of Christ. Přiblíženi díky Kristově krvi. So we should understand this. Tohle bychom měli chápat and take our new position. A zabrat svou novou pozici. And enjoy it. A užít si ji. And receive the maximum blessings. A přijímat maximální požehnání of our present standing with God. Z toho, jaké máme momentálně postavení u Boha. I'm not far away from God. Já nejsem daleko od Boha. Not an alien anymore. Já nejsem žádný I'm cizinec. Not without Christ. Já nejsem bez Krista. Not an outcast anymore. Já nejsem žádný vyvrhel. I have a covenant, I have a hope. Já mám smlouvu, já mám naději. And I have God. A mám Boha. Not when I die, but now in this world. Ne až zemřu, ale nyní v tomto světě. Can somebody say I am no more Gentile? Můžeš říct, já už nejsem pohan. I am not uncircumcised. Nejsem neobřezaný. I am with Christ. Jsem s Kristem. I'm not an alien. Nejsem cizinec. I partake of the covenants of promise. Mám účast na smlouvě zaslíbení. I am not hopeless. Nejsem bez naděje. I am full of hope. Mám moc naděje. I am with God. Jsem s Bohem. And God is with me. A Bůh se mnou. Now in this world. Nyní v tomto světě. Now in this world. Nyní v tomto světě. You don't have to wait for this to happen. This is already the reality of our reality right now. Vůbec nemusíš čekat, až k tomu to dojde, protože tohle je naše realita právě teď. Hallelujah. Amen. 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 You may say, well, I don't look like that, I don't feel like that. Možná si říkáš, no tak to teda mi nepřipadá, takhle já se vůbec necítím. No, you look like that. Ne, ne, takhle přesně vypadáš. That's exactly who you are. Tohle přesně jsi. This is your muscle. Tohle maso, co tu sedí, look like that. Možná tak skutečně nevypadá. Or feel like that. Nebo se tak necítí. But this is the truth. Ale pravda to je.
If you don't believe this, pokud tomuhle nevěříš, you are lying to yourself. Lžeš sám sobě. And God said that all liars. A Bůh řekl, že všichni lháři will end up in the lake of fire. Skončí v jezeru ohně. I don't want to end up there. Já tam končit nechci. I don't want to lie to myself. Takže nechci lhát sám sobě. Já jsem skrze Kristovu krev přiblížen Bohu. Halleluja. Amen. But now in Christ Jesus. Ale nyní v Kristu Ježíši. You know, sometimes we are far off. Když jste byli vzdálení. I brought near. A nyní jste nyní blízko. By the blood of Jesus. Díky Kristově krvi. So let's pray right now. Say, Father, modleme se, řekněme Otče. I draw near tonight. Já dneska přicházím blíž. By the blood of Jesus. Skrze krev Ježíše. Into your very presence. Do tvojí přítomnosti. Before your throne. Do tvého před tvůj trůn. I draw near tonight. Přibližuji se blíž. By the blood of Jesus. Skrze krev Ježíše. Before your throne. Před tvůj trůn. To worship you. Abych tě uctíval. To adore you. Abych tě adoroval, abych ti žehnal. And receive the blessing. Abych přijal požehnání. Of your presence. Tvojí přítomnosti. Today. Dnes. I come before your throne. Přicházím před tvůj trůn. By the blood of Jesus. Skrze krev Ježíše. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hebrews 12 Židům reminds us. 12 nám připomíná. Verse 22 says, "But you are come unto Mount Zion." 22. To the city of the living God, the heavenly Jerusalem, to an innumerable company of angels. Přistoupili jste ale k hoře Sion a k městu živého Boha, nebeskému Jeruzalému, k nespočetnému zástupu andělů. To the general assembly and church of the firstborn, which are written in heaven, and to God the judge of all. The spirit of just men made perfect. K slavnostnímu shromáždění, k církvi prvorozených, kteří jsou zapsáni v nebesích, k Bohu, soudci všech, k duchům spravedlivých, kteří došli cíle. And to Jesus, the mediator of the new covenant, to the blood of sprinkling that speaketh better than that of Abel. K prostředníku nové smlouvy Ježíši a ke skropení krví, která mluví lépe než Abelova. Now say with me now. Řekni se mnou. I am come to Mount Zion. Teď jsem přistoupil k hoře Sion. To the city of the living God. K městu živého Boha. The heavenly Jerusalem. K nebeskému Jeruzalému. I'm in the midst of God's angels. Jsem uprostřed Božích andělů. General assembly and the church of the firstborn. Ve slavnostním shromáždění církvi prvorozených, kteří jsou zapsáni v nebesích. I'm before God. Stojím před Bohem. Who is the judge of all? Který je soudcem všech. I'm in the midst. Jsem uprostřed of just men made perfect. Duchů spravedlivých, kteří došli cíle. I am come to Jesus. Přišel jsem k Ježíši. The mediator of the new covenant. Prostředníku nové smlouvy. And the blood of the sprinkling. A ke krvi skropení. The blood of Jesus. Která mluví lépe než Abelova. Zvedni ruku a děkuj Pánu za tyhle skvělé privilegia. And blessings. Za tahle skvělá požehnání. Otče, my ti děkujeme dneska. Dáváme ti slávu a čest. A adorujeme tě a děkujeme ti. In fact, verse 23 says to the general assembly and church of the firstborn. Ten 23. verš říká, že jsme přistoupili k slavnostnímu shromáždění v církvi prvorozených. General assembly. Ke společnému shromáždění. No, the assembly here. To shromáždění tady. You have to understand the word assembly. Musíte pochopit, že se nejedná o to, jako máme shromáždění jako takový. Jedná se o slovo, který znamená seskupení nebo místo, jo? Kde někdo se shromáždil, ne meeting, jako máme tady. Meeting, schromko. No jo, není to schromko. Tohle slovo shromáždění je jako když máte, prostě když se setká někdo s někým, je to assembly, takový to prostě. It's always wonderful if we really understand what we are doing. No je dobré, abychom chápali, co děláme. Vždycky and to je doing it, dobré so vědět, co dělám, proč to dělám. And let's look at Acts started, chapter 19. 19. kapitola, skutky 19. This was when Paul preached and then there was this confusion and chaos and problems. Pavel kázal, pak to způsobilo chaos a problémy. And verse 29 says, and the whole city was filled with confusion and having caught Gaius and Aristarchus, men of Macedonia, Paul's companions in travel, they rushed with one another, what are called, into the theater. Verš 29, město zachvátil zmatek. Všichni se společně hnali do divadla a vlekli s sebou Pavlovi společníky na cestách, Makedonce Gája a Aristarcha. So there was this chaos and confusion. Ve městě došlo ke zmatku, chaosu. And let's go ahead and read from verse 31. It says, some of the chief Asia, which were his friends, sent unto him, desiring him that he would not
adventure himself into the theater. 31. verš, ve 30. verši Pavel chtěl vyjít klidu. 31. Také někteří jeho přátelé z asijských nejvyšších kruhů mu naléhavě vzkazovali, ať se neodvažuje do divadla. Some therefore cried one thing and some another, for the assembly was confused, and the whole part knew not wherefore they were come together. Tam jedni křičeli to, druzí ono, ale ve shromáždění vládl zmatek a mnozí ani nevěděli, proč se sešli. And then drew Alexander out of the multitude, the Jews putting him forward, and Alexander began with the hand and would have made his defense unto the people. That's verse 33. Z davu pak vytáhli jistého Alexandra, který zastupoval Židy. Alexander pokynul rukou a chtěl před lidem pronést obhajobu. And when they knew that he was a Jew, all with one voice about the space of 2 hours cried out, "Great is Diana of the Ephesians." Jakmile však poznali, že je to Žid, všichni začali jednohlasně křičet: "Veliká je efeská Artemis." Trvalo to asi 2 hodiny. Can you imagine? A crowd, the whole city come together. Celé město se sešlo, představ si to. And they are screaming one thing for 2 hours. A 2 hodiny křičeli jednu věc. Great is Diana. Veliká je efeská Artemis. For 2 hours. 2 hodiny. Non-stop. Non-stop. And we can't even praise God for 10 minutes. A my nevydržíme Boha chválit ani 10 minut. Just imagine the whole people screaming. Představ si to, celé město křičelo, skandovalo, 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 2 hodiny, non-stop, šílený, bláznivý, prostě křičeli, křičeli, křičeli. And when the town clerk had appeased the people, said, "Ye men of Ephesus, what man is there that knoweth not how that the city of the Ephesians is the worshipper of the great goddess Diana and of the image which fell down from Jupiter?" Městský tajemník pak uklidňoval dav slovy: "Občané Efesu, kdo by nevěděl, že město Efes je strážcem chrámu veliké Artemis a její sochy spadlé z nebe?" See then, that never put there Jupiter. Nemáme z nebe, no. See, say from Jupiter. Seeing then that these things cannot be spoken against, you ought to be quiet and do nothing. Nothing rashly. Tyto věci jsou nepopiratelné a tak je třeba, abyste zachovali klid a neprovedli nic unáhleného. For you have brought these men, which are neither robbers of churches nor yet blasphemers of your goddess. Přivedli jste sem tyto muže, ti se však nedopustili žádné svatokrádeže ani rouhání proti vaší bohyni. Wherefore, if Demetrius and the craftsmen which are with him have a matter against any man, the law is open, and there are deputies. Let them implead one another. Chce-li Demetrios a ostatní řemeslníci někoho žalovat, od toho jsou tu veřejné soudy a místodržitelé. Tam ať se soudí. But if you inquire anything concerning other matters, it shall be determined in a lawful assembly. Máte-li nějaké další požadavky, budou projednány v zákonném shromáždění. Zákonem shromáždění. That's what I want us to understand there. A to je to, o co mě tu jde. Legal assembly. Zákonné shromáždění. So that when we come together, právoplatné shromáždění nebo zákonem ustanovené shromáždění. When we sit like this, když takhle sedíme, not really understand what is happening in the spirit realm. Sotva chápeme, co se děje v duchovní oblasti. Or what it really means. Nebo jaký to má skutečně význam. We have to look at the word of God to understand what we are really doing. Musíme se podívat do Božího slova, aby jsme věděli, co vlastně děláme. If not, we just don't know what we are doing. Jinak nebudeme vědět, co děláme. For we are in danger to be called in question of this day's uproar, there being no cause whereby we may give an account of this concourse. Hrozí nám totiž, že kvůli dnešku budeme obviněni ze vzpoury. Proto to srocení není žádný důvod a nevíme, jak bychom je mohli obhájit. A po těchto slovech shromáždění rozpustil. So the word there is in verse 39, but if we inquire anything concerning other matters, it shall be determined in a lawful assembly. Máte-li nějaké další požadavky, budou projednány v zákonném shromáždění. Tam je to slovo. Assembly here. Shromáždění. What we are here in an assembly. Co tady máme, je shromáždění. Don't know how that means in Czech. But this is like a senate. Hele, poslouchejte. Významy toho slova sněm nebo schůze, jo, ale ten sněm, to je to, co říká jako senát, jako it's sněm. People who are chosen. Vybraných lidí.
to come and discuss and determine what is going on in a society or in a state. Je to sněm lidí, kteří jsou povolaní a vybraní k tomu, aby zasedli a rozhodovali o tom, co se bude dít veřejně, ve státu, v národu a tak dále. To make decide on some things. Aby rozhodovali. To take serious decisions. Aby dělali závažná rozhodnutí. On behalf of the state. Jménem svého státu. Or a people. Jménem svého lidu. This is called the legal assembly. Jo, proto je to zákonné shromáždění. That's why Jesus said, the Lord Jesus said. Proto Pán Ježíš řekl, whatever you bind on earth, že cokoliv vy svážete na zemi, bude svázáno na nebi. You are the legal assembly. Vy jste zákonné shromáždění. You are the ruling, we are the ruling assembly. Vy jste vládnoucí sněm. Whatever we decide, cokoliv vy tady rozhodnete, and put a seal on it, a cokoliv spečetíte, heaven puts a seal on it. Nebe opatří svou pečetí. This is not small thing. Tohle není žádná maličkost. This is not common thing at all. Tohle vůbec není nic obyčejného. In heaven. V nebi. And in the realm of the spirit. A v očích duchovních bytostí. This is the legal bytostí. Assembly. Tohle je zákonné shromáždění. Authorized assembly. Autorizované shromáždění. And the way we see church. My vidíme církev. The way we see gatherings like this. My vidíme takováto setkání takovým způsobem, který se musí změnit. Tohle to není žádný náboženský setkání. This is a legal assembly. Tohle je legální shromáždění. This is an authorized assembly. Tohle je autorizovaný sněm. And it is to discuss and approve some special matters. Který je autorizovaný k tomu, že projedná a potvrdí zvláštní věci. Czech Senate or whatever, jako třeba you know, český senát. About to decide on some laws or put this into law. Jo, jako když třeba má poslanecká sněmovna nebo senát schvalovat zákon. Okay, and then if they approve on that. Když ho oni schválí. They give it to the president. Dají prezidentovi zákon, prezident ho podepíše a zákon vstupuje v platnost. Do you know where that come from? A víte, kde se tohle vzalo? It's from the Bible. Z Bible. It's from heaven. Z nebe. It's just a copy of that's what the Bible says. We've come to the assembly. Proto Bible říká, přišli jsme ke shromáždění. This is the legal body. Tohle je legální. Ustanovené zákonem, zákonný sbor nebo tělo, nebo říká se tomu sbor, který vlastně je tu legální. Je to jako senát, který má autoritu rozhodovat o zvláštních záležitostech. So you may not know how important your position is. Možná netušíte, jak důležité vaše pozice jsou. Because you see yourself naturally. Protože se vidíte přirozeně. Kolik mám na kapse? Kolik mám v kapse? Co trpím? Nebo kolik nemám v kapse? Co mám, co nemám? Čím trpím a čím netrpím? Those people in the Senate. Lidé v senátu. They can be sick. Mohou být nemocní? They can be dluhy. They can have dokonce all kinds of problems. I zadlužení a mít problémy. But when they come there, ale když se sejdou and decide on something, a o něčem rozhodnou, it doesn't matter if they have no food at home to eat. Tak je jedno, jestli půjdou domů a budou mít prázdnou lednici. Their decision? Ale jejich rozhodnutí je platné. Někteří mohou být i nemocní a hlasovat třeba vzdáleně. Někteří mohou mít osobní problémy. Ale prostě jsou to senátoři. Mohou přijít o berlích, ale jsou tam. A když rozhodnou, it's passed into law. Tak z toho bude zákon. Nemůžou říct, ale Novák má dluhy, takže jeho hlas neplatí. Nebo tamhle ta se zrovna rozvedla. Tohle nemá BMW. A tenhle ten nemá ještě BMW. Tohle bydlí na jeden KK. Tenhle má jenom jedna KK. A proto. Takže. A tohle má bolest. A tohle bolí záda. A proto jeho, tak jeho hlas není platný. You understand that? Rozumíš mi? Yeah. So when you come to the Senate like this, když přijdeš do senátu, you better know your power. Musíš znát svou moc. And your position. A svou pozici. And just imagine, sometimes it marvels me. Mě často úplně jako šokuje. Well, some of you are already sleeping. Don't even know what I'm talking about. Někteří z vás spíte. Už spíte. They sleep in Senate too, you know. No, ale v senátu se taky spí, to je pravda.
To dávají v televizi. So you are really normal senate. Takže vy jste fakt senát. All right, go, let's go to the verse 40. Podívejte se na rozdíl, který je ve verši 39 je napsáno zákonné shromáždění, jo? A verš 40 mluví o srocení. To je velký rozdíl. Zákonné shromáždění, zákonem ustavené, a 40. verš říká pro toto srocení. To je úplně něco jiného. Is that in verse, it's verse 40, the Czech word that is there, the strocení, means actually it's a gathering that is like rioting, has no purpose, it's something violent, has no legal standing. Yeah. Yeah, so it's a good difference. So. Accidental something. Yeah, so we have to understand it's not an accidental something. My si musíme uvědomit, že to, že tady sedíme, není žádné náhodné srocení. Well, that's how many of us think, you know. Jo, protože mnozí z nás to tak bereme. Je pátek, tak se jde. Oni taky chodí, že jo, v pátek chodí. Se chodí. Taky. Potom budeme mít nějaká zkus, you know, skromku. Uvidíme, co to dá, nějaký schromko bude. And if the devil can, devil marvels. Ďábel žasné. Hell marvels. Peklo žasné. Nad tím, jak jsme blbí. Absolutely. No jistě. It shocks them. Je to šokuje. That they don't really know what we are doing. Že vůbec nevíme, co děláme. It's like you having Kalashnikov. Jako člověk, který má Kalashnikov. Loaded, ready. Nabitý Kalashnikov. And you're afraid somebody have some plastic gun. A bojí se někoho, kdo na něj jde s plastovou pistolkou. They don't understand. Jo. A to nechápou, co to jsme. But it is time you be trained. Je čas, aby ses nechal cvičit. It's time we understand this thing. Je čas, aby si začal chápat tyhle věci. Amen. And listen, sometimes don't it wonder you? Neudivuje tě někdy? Sometimes why did God give them such a power? Proč jim Bůh dal takovou moc? When I look at the Bible, read the Bible. Když se podívám na Bibli, čtu Bibli. How can a holy God endure all these things? Tak si kolikrát říkám, jak tohle Duch svatý může všechno snášet? A holy God. Svatý Bůh. Endure all his může sins and vanity and to, rebellion. Že my jsme vzbouřený, žijeme marností, děláme hlouposti. Vzpoura. I'll be sharing soon on the God as a judge. Brzy budu sdílet téma Bůh jako soudce. The justice of God. O boží spravedlnosti, spravedlivosti. Jo, o božím právu. God respects law. Bůh ctí zákony. He is a God of justice. Bůh je Bohem práva. That's why he can keep quiet. Proto je ochoten mlčet. Watch things. Sledovat věci. Go wrong. Jak jdou špatně. Problems happening. Že jsou problémy. He can do nothing about it. A nic s tím nedělá. Because he is a just God. Protože je Bůh spravedlivý. He must do something justly. A to, co dělá, musí dělat podle práva. Most of the Christian world follow God out of sentiment. Mnoho křesťanského světa Boha následuje na základě sentimentu. For example, look at the issue of Catholicism. Například katolictví. Nobody cares about what the Bible says. Tam je celkem jedno, co říká Bible. Jim je to fucking, oni to nepotřebujou a nijak to nečtou. Maria, Maria, Maria. No, Maria modlí za nás, Maria. Maria se za nás pomodlí. Huh? Je matka. Matka Boží pomodlí, to funguje. Má pocit jako matka. Jo, ta cítí, je to matka, má s námi soucit. Když Ježíš spí, Maria je tam. Kdyby náhodou Ježíš usnul, Marie tam je. Yeah, nám pomáhá, nám modlí. Marie nám pomůže. Anděl. Anděl taky. Saint here, saint there. Svatý ten a svatý tamten. Just stupid, empty sentiment. To je skutečně jenom prázdný sentiment. And Satan uses that and ruin the church. Který Satan využívá a ruinuje církev. And paralyze it. Ochromuje církev. You and I have given the chance. Ty i já jsme dostali šanci. To know the truth. Znát pravdu. And walk in the light of divine justice. A chodit ve světle boží spravedlivosti. So this is not an illegal gathering. Takže tohle není žádné nezákonné srocení. That has no power. Který nemá žádnou pravomoc. So we are here as a legal assembly. My jsme tu jako zákonné shromáždění. And the Lord Jesus said, a Pán Ježíš řekl, whatever you agree here, na čemkoliv vy se dohodnete, that's it. Tak to bude.
This is the legal assembly. Tohle je zákonné shromáždění. Tohle jsou lidé, kteří byli vybráni. To je shromáždění vyvolených, called, povolaných, určených, and you come to decide on things. Kteří se schází, aby rozhodovali. That's what prayer is. A to je modlitba. We come to make decisions on something. Přicházíme, abychom prováděli rozhodnutí. Approve something. Abychom potvrzovali věci. Cancel some things. A nebo rušili věci. Somebody say hallelujah. Hallelujah. It's not a small thing. Není to nic nevýznamného. Heaven respects this. Nebe tohle respektuje. Bůh tohle respektuje. And so we have to understand the power of such a legal assembly. A my musíme chápat moc a pravomoc tohohle zákonného shromáždění. It is good when the assembly agrees on something. Proto je také tak dobré, když se toto legální shromáždění na něčem sjednotí. If you come to the Senate and když přijdete do Senátu, not everybody agree on that, a nedohodne se jich dost, it cannot pass into law. Tak ten zákon nebude platit. Some say yes, some say no, some say no. Někteří budou říkat jo, jiný ne, jiný jo, jiný ne. The president cannot sign it. Prezident nebude mít co podepisovat. When we all agree, ale když se sjednotíme and sign to that thing, a podepíšeme we to, hand over to heaven, tak to můžeme dát do nebe. The president what? Předáme to k tomu prezidentovi, který to podepíše a bude to platit. Now, with all respect, ze vší úctou, this is a real ruling assembly. Tohle je shromáždění, které skutečně vládne. We decide the destiny of the city. Jsme to my, kdo rozhoduje o osudu měst. Of the area. Celé oblasti. The weather, the climate. O počasí, o klimatu. What we approve here, to, co my tady potvrdíme, God said, that's what they approve. Bůh řekne, tohle schválili. Somebody say hallelujah. Mm-hmm. We are the governing body. My jsme vládnoucí orgán. That's what that assembly is. Jo? To je to zákonné shromáždění. Vládnoucí orgán. Je to vládnoucí orgán. The governing body. Vládnoucí orgán. Let's say again one more time. Řekni se mnou ještě jednou. We are my jsme the governing vládnoucí body. Orgán, exekutiva. Yeah, you are part of divine senate. Ty jsi součástí Božího senátu nebo sněmu. Could you believe that? Jsi schopen tomu věřit? That's the truth. To je pravda. That's not sentiment. To není sentiment. We are the called my people. Jsme ti, kteří jsou povoleni. My jsme ti, kteří jsou vyvoleni. We are the ones that have the key. My jsme ti, kteří dostali klíče of the kingdom of heaven. Od království nebeského. Whatever we decide here on earth, my rozhodneme tady na zemi, is approved in heaven. To bude v nebi potvrzeno. We have come to the general assembly. My jsme přišli ke společnému shromáždění do církve, of the firstborn. K církvi prvorozených. And we can agree here tonight. Tady se můžeme shodnout about anything we shall ask. Čemkoliv, o co požádáme. So that we are waiting for God. Někdy čekáme na Boha. And God is waiting for us. A Bůh čeká na nás. God said, you make your decision. Bůh říká, tak udělejte rozhodnutí. You seal it here? Tady to zapečetíte vy. I seal it up there. A já to zapečetím tam nahoře. Hallelujah. Amen. So I really pray that we begin to change the way we look at things. Já se modlím, abychom skutečně začali měnit způsob svého and nahlížení na věci. Practice this book. A abychom začali prostě uvádět tuhle knihu do praxe. It's a legal document. Tohle je legální dokument. The Bible is a legal document. Bible je legální dokument. God is bound to it. Bůh je jím vázán. Heaven and earth is bound to it. Nebesa a země jsou jím vázány. Hallelujah. Amen. And so in Matthew 18, Matouš 18, again, as I said, it is very, very important. Znova říkám, jak je důležité. As the Bible says, Bible říká, we all come to the maturity in Christ. Abychom všichni dorostli do dospělosti v Kristu. It is very, just imagine in the Senate. Jen si to představ, takovej senát. Oh, this American, British, what they call it. Nebo britský parlament. They will argue and debate. Tam jsou lidi ochotní se hádat a debatovat a debatovat. And try to convince one another. Přesvědčovat jeden druhýho. To see how they can come to agreement on something. Aby se mohli na něčem shodnout. That's why we preach. A proto my kážeme. That's why we teach. Proto my učíme. That all of us can agree on proto something. Abychom se všichni byli schopní na něčem shodnout. I can have faith for something. Například já můžu mít víru and v něco. To pray for you, that miracle happens. A jsem ochoten se modlit za tebe a ten zázrak se prostě but
stane. You're not agreeing with me. Ale ty jsi nedorostl nebo nesouhlasíš. You've not been convinced yet. Protože jsi ještě nebyl přesvědčený. Not fully persuaded yet. Ještě nejsi úplně přesvědčený. I'm ready for it, you're not ready. Já připravený jsem, ty ne. Look at the British Parliament, look at what they mean. Podívejte se na britský parlament. About Brexit. Co se tam dělá s Brexitem? Hádky, dohady, hádky, dohady, prachy. Protože lidi se nejsou schopní sjednotit na jedné věci. A v duchu je to stejný. And we all need to come to a place where we agree. Všichni musíme přijít na místo, kde bude shoda. Kde naše víra bude stoupat. So when we say amen, tak aby když řekneme na něco amen, it is amen. Tak aby to skutečně byl amen. We hand it over to heaven. Abychom to předali do nebe. And heaven cannot do nothing about it. A nebe s tím už nemohlo nic dělat. Yeah. Mm-hmm. Let's mature, let's grow. Pojďme dospět, pojďme vyrůst. And let's reap great harvest. A pojďme sklízet velkou sklizeň. And let us see that God's word really works. A pojďme se přesvědčit, že Boží slovo skutečně funguje. All right, yep. Matthew 18. Matouš 18. Verse 18, it says, verily I say unto you, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you shall like loose on earth shall be loosed in heaven. 18:18. Amen, říkám vám, že cokoliv svážete na zemi, bude svázáno v nebi, a cokoliv rozvážete na zemi, bude rozvázáno v nebi. It begins there from verse 15. It says, moreover, if thy brother shall trespass against thee, go and tell him his fault between thee and him alone. If he shall hear thee, thou hast gained thy brother. Od verše 15, kdyby tvůj bratr proti tobě zhřešil, jdi a napomeň ho mezi čtyřma očima. Jestliže tě poslechne, získal si bratra. But if he will not hear thee, then take with thee one or two more, that in the mouth of two or three witnesses everyone may be established. Pokud tě neposlechne, vezmi sebou ještě jednoho nebo dva bratry, aby každé slovo bylo potvrzeno výpovědí dvou nebo tří svědků. But if you not neglect to hear them, take it unto the church. But if he will neglect to hear the church, let him be unto thee as an hidden man and a publican. Nechce-li však poslechnout ani je, řekni to církvi, a pokud odmítne poslechnout i církev, ať je tedy pro tebe cizí jako pohan a výběrčí daní. Who said that? Řekl kdo? Who said this word? Kdo to vyslovil? The Lord Jesus. Pán Ježíš Kristus. You don't know how many Christians are on that judgment. Víte, kolik křesťanů je odsouzených? And they don't know it. A nevědí to. Thinking, mají, je nad nimi vynešen soud a oni říkají, proč, jak, co? This word is holding you ransom. Protože to je toto slovo, které v podstatě vyžaduje jakési výkupné. Jo, samozřejmě, můžeš to slovo ignorovat a hrát na sentiment s Bohem. Jo, Bůh ke mně mluvil, Bůh mi řekl, Bůh mě miluje a já nevím, co všechno. A my neříkáme, že tě nemiluje. Ale tady jsi odsouzen, tady nad tebou byl vyřknut soud. And then verse 18 it says that. 18. Verily I say unto you, whosoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in heaven. Amen, říkám vám, že cokoliv svážete na zemi, bude svázáno v nebi, a cokoliv rozvážete na zemi, bude rozvázáno v nebi. Verse 19. Again I say unto you that if two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven. Říkám vám také, že pokud se dva z vás na zemi shodnou ohledně čehokoliv, za co by prosili, stane se jim to od mého nebeského Otce. Don't take this as just a word, you know, just tohle neber jako nějaký prázdný slova. This is a legal document. Tohle je, znovu říkám, zákon. Tohle je dokument. It's not, you know, Shakespeare. Tohle není Shakespeareovo drama. To není románek. Tohle není Romeo a Julie. To není fikce. To není fikce. This is a legal document. Tohle je legální dokument. This is what rules heaven and earth. Toto vládne nebi a zemi. To není román. Takže to není žádný román. No, není román, čakoli. Anyway. And verse 20, for we are two or three are together in my name, they are mine in the midst of them. Neboť kdekoliv se shromáždí dva nebo tři v mém jménu, tam jsem já uprostřed nich. Hallelujah. Amen. You have to know the power you have. Musíš vědět, jakou moc máš. As husband and wife. Mezi manželi. As believers. Věřícími. You have to know. Musíte vědět, the power you have. Jakou moc máte. And God cannot do anything. A Bůh nemůže udělat nic. Except two of you agree. Pokud se vy dva neshodnete, vy se musíte rozhodnout,
co vlastně chcete. You have to decide. Musíte se rozhodnout. Bůh čeká na vaše rozhodnutí. Tohle není žádný sentiment, tohle není, jak se cítíš. Ty jsi Boží, vy jste Boží senát. Vy jste Sanhedrin. You have the authority, you have the power. Vy máte autoritu, vy máte pravomoc, tu jste dostali. You have the signal, you know, the signet ring. Vy máte pečetní prsten. You take that in, you seal it up, it's... Když vy něco spečetíte, tak je to zapečetěné. This is how it works. Tak to funguje. Bring, present your case before God. Předlož Bohu svůj případ. Agree. Shodněte se. Rozhodněte se. Convince each other. Přesvědčte se navzájem. Tune up the faith. Get up your faith in the same level. Připravte svou víru a nalaďte ji, ať je na stejné úrovni. Think it through. Promyslete si to. Čtěte verše. And get convinced about. A nechte se přesvědčit. And fully persuaded. Buďte zcela přesvědčení. Don't just rush to prayer. Nespěchejte na modlení. Take time to study on that word. Věnujte čas tomu, že budete to slovo studovat. And on that promise. Že budete studovat ty zaslíbení. And be fully convinced. A že se necháte přesvědčit. In your heart. Ve svým srdci. This is the truth. Že tohle je pravda. And I step out to believe it. A já teď vykročím ve víře v to. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Give your wife or husband some that study on this, study on that. Dej manželovi nebo manželce pár veršů, řekni, hele, pojď to studovat spolu. Let's come to agree on something. Pojďme se na tom sjednotit. Do we agree on this? Můžeme se na Are tom dohodnout? Jseš taky přesvědčená? Give somebody time to Dej tomu agree. Druhýmu člověku čas, ať se s tebou sjednotí. Klidně, ať Don't tomu věnuje čas. Nespěchej s nějakým svazováním a rozvazováním. Don't rush. Nespěchej. Take your time. Dej si čas. Get your heart right. A srovnej srdce. Get fully persuaded. Nech se zcela přesvědčit. Step out of sentiment. Vykroč pryč ze sentimentu a věnuj se tomu právnímu dokumentu. Think it through. Promysli ho. Search the scriptures. Prohledej písmo. And become fully persuaded. A nech se zcela přesvědčit. Yes, this is ours. Aby si věděl, že tohle this is truth. Je naše, this tohle is God's truth. Je pravda, tohle je Boží and pravda. I should stand upon this. Já jsem se rozhodl, že na tom budu stát. And make your decision. A takhle se rozhodněte. And step in prayers. A vykročte do modlení. And agree. A sjednoťte se and na modlitbě. Say, amen. A pak řeknete amen. Jesus, I am there. Ježíš říká, já jsem I s váma. Já to potvrzuji. You approve this? Ty to potvrdíš. I approve this. Já to potvrdím. I'm there. Já jsem s vámi. Já jsem u toho, to put my own seal, abych i já vložil svou pečeť on what you've agreed upon. Na to, na čem vy jste se dohodli. Let the hell burn get hotter 7 times over. Ať se peklo klidně rozehřeje 7x víc než obvykle. Let heaven and earth shake. Ať se třese nebe a země. Just forget about it. To je úplně it fuk, sealed before protože God. Před Bohem to je zapečetěné. This is not náboženství and sentiment. To není náboženství, to no. Není žádný sentiment. Let's get serious. Pojďme to brát vážně. Thank God we have His word today. Díky Bohu za to, že máme jeho slovo. And we have the Holy Spirit. Že máme Ducha svatého. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Okay, just imagine when the Lord Jesus, the devil came to the Lord Jesus. Plně stejný, představ si to, jak přišel pán k pánu Ježíši ďábel. The Lord did not use anything we cannot use today. Pán na něj nepoužil nic, co bychom my dneska neměli k dispozici. On neměl žádnou zvláštní zbraň, kterou my bychom dneska neměli. Ne. Pán Ježíš řekl pouze, je psáno. Proč to má mít moc? Because the Lord is not just trying to repeat something. Protože to není něco, co pán Ježíš jen tak papouškuje. He knows that. Ale on to ví. He is fully persuaded of that. On je o tom plně přesvědčen. That is the truth. Že to je pravda. He knows it. This on to ví, on ví. Well, pastor said or church said. Pro něj to není jako že náš pastor on říkal a naše církev oni říkají. This is the truth. Tohle je pravda, tohle to je psáno. And so you and I God has given us how we can also deal with issues of life. Bůh nám dal nástroj, jak řešit životní problémy. Meditate on the word. Přemýšlej o tom slově. Think on that word. Zamysli se nad tím slovem. It become a strong force in your spirit. Věnuj mu čas, aby nakonec se stalo hnací silou, pevnou silou ve tvém vnitřním člověku. My nejsme nazí. We are not helpless. My nejsme bezmocní. We have God's word. My máme Boží slovo. The same word the Lord Jesus used. Stejné slovo, které používal pán Ježíš. Against devils. Na ďábla. The wind, the na vítr, na vlny, na různé životní potíže. My máme stejné slovo.
He has shown us an example that we should also follow the same example. On nám ukázal příklad, který máme následovat. This is not your word. Tohle není tvé slovo. Tohle není mé slovo. Tohle je Boží slovo. Somebody say hallelujah. Amen. So even the devil said, quoting the Bible. I ďábel sám citoval Bibli. Oh, it is written. He will send his angels to catch you. Tak je psáno, že pošle anděli a chytnou tě. That means the devil knew the power of the word. To znamená, že ďábel zná moc toho slova. Yes, he was trying to provide it for sure. On se snažil samozřejmě malinko ho pozměnit, but he ale knows věděl a ví, jak mocné to slovo je. Když to slovo bude ve tvém srdci, když to slovo bude v mém srdci, v našem duchu, v našich myšlenkách, když budeme úplně přesvědčení, nebudeme pochybovat o ničem, the devil knows. Ďábel ví. That's the sword of the spirit. Že to je meč ducha. When you say that word, kterým řekneš from your spirit man, z duchovního člověka s plnou jistotou. And you stand upon that word. A budeš na tom slově si stát. It's a law. To je zákon. It's a divine edict. To je Boží edikt. It's a divine výnos. Zákon. It is written. Je psáno. Hallelujah. To Hallelujah. The Son of God alone there. Boží syn úplně sám. All those, you know how many demons the devil came with. Kdo ví, kolik démonů si ďábel sebou přived? Maybe his battalion. Možná celou svůj batalion. And one little Galilean boy. A ten mladý Galilejec. Stood against that force of hell. Stál proti té síle pekla. With nothing. Neměl nic. But the word. Než slovo. It is written. Je psáno. Hallelujah. Karamashanda labahai. Hallelujah. One time it is written. Jednou je psáno. Two times it is written. Po druhé je psáno. Three times it is written. Po třetí je psáno. Is enough now, devil. A potom řekl ďábel dost. Stop! Přestaň! Get behind me. Jdi za mnou. Get out from this place. Jdi z tohohle toho místa. You've hung around here for long. Už dlouho jsi tu prudil. I do that all the time. To já dělám furt. Even in customs or whatever, you know. Kdekoliv, třeba i když jsem na celnici. I remember when I came to, I flew to Germany first. Pamatuju se, když jsem poprvé letěl do Německa 1990. To Hamburg and. Do Hamburku. You know, with all those time of drug and everything with Africans. A tenkrát Afričani drogy, to bylo takový. So this man took time. Takže ten německý celník dal na čas. Hledal mi v kufru všechno, v oblečení, v kufru. A já jsem spolupracoval, v pohodě. Jo, on hledal. Next time, hledal. I want to try, ask me for something. Pak zase ještě něco, že bych chtěl. I said, you know what? A říkám, víte co? It's enough for you now. To už teď stačí, ano? Stop! Přestaňte. You don't fear. Selek? It's enough, okay? Říkám, to už stačí, ano? Take it easy. Jo, klid. Are you okay? Do you have somebody to pick you home, take you away? Máte někoho, kdo vás vyzvedne? I said, don't worry, I know my way. Já říkám, nemusíte se mnou trápit, já vím a znám svou cestu. Okay, dobrý. I've shut him down. Prostě jsem ho umlčel. You don't just shut him. That was my first time to Europe. To bylo poprvé, co jsem jel do Evropy. You taking too much yourself now. A myslíte si nějak o sobě moc, ne? Fear catch him. On se normálně lek, jeho normálně zachvátila panika. Dal mi pas, ještě mi chtěl radit, jak se dostanu ven. Jsem říkal, že vím. Jako samozřejmě celou tu první část jsem spolupracoval, ale pokud hodláš zneužívat jako svoje postavení a jít za nějakou míru, tak to s tebou utnu. Boss, dobrý den, boss. Šéfe, dobrý den, šéfe, dobrý den, šéfe, dobrý den, šéfe, dobrý den, šéfe, dobrý den. A jednou řeknu šéfe. Už dost. Šéfčíka, teď už nejste šéf. Šéfe, teď jsi šéfík, dost. There are times you have to work off from your spirit. Přijde okamžik, kdy se musíš prostě jako postavit na zadní. Dost! Satan is okay! Satane, dost. Pen. Bolesti. Stop. Přestaň. You get out of here now. Ven. It's enough. Dost. I make my decision. Já budu rozhodovat.
Don't let things start up like that. Listen, you have authority. Poslouchej, věci života by tě neměly tak tahat. Prostě ty máš autoritu. And if you're enjoying it? Ale pokud tě to baví, God leave you with it. Tak tě Bůh nechá, ať si to užiješ. Ten tvůj problém. God leave you with it. Bůh tě nechá žít s tím problémem v symbioze. Bůh chce, abychom krmili svýho ducha. Full of faith. Aby byl plný víry, aby byl plný jistoty. Yes, humble. Jasně, chodíš v pokoře. And you just go and go and go. Ale jdeš pomalu, pokorně. Ale přijde okamžik, kdy tvůj duch už to nebude chtít snášet. A prostě to v duchu utneš. Jedním slovem utneš. Haleluja. Řekneš a dost. Já nejsem hračka. I do that all the time. Tohle dělám in furt. Spirit, whatever, v duchu. Yeah. Keep quiet like nothing, you know? Já mlčím, jako by nic. But something stirs up in your spirit. Dokud v tom duchu nedojde k takovému výboji. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Your spirit stirs up. Tvůj duch your faith se rozpumpuje, tvoje víra se postaví, tvůj duchovní člověk se postaví na zadní a ty přestaneš hrát tu slepičárnu. I pray that into your spirit. Modlím se, aby tohle vešlo do tvého ducha. A virtue. Taková moc a ctnost. Some instinct. Takový instinkt. Some holy anger. Takový svatý hněv, rozhořčení. Righteous indignation. Spravedlivé rozhořčení. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Everybody should have some indignation. Každý člověk by měl poznat a zažít spravedlivé rozhořčení. Když se ve tvém vnitřním člověku. Many people have it outside. Jo, hodně lidí se rozhořčuje navenek. Kolikrát každý den to na tvýho mužského vybalíš. You give me a piece of yourself. A sdělíš mu, co ty přesně si myslíš. Nebo i něco jiného. Naštveš se, protože máš pomalej počítač, tak se na něm vyvstekáš a rozbiješ ho, práskneš s telefonem a skoncuješ to s ním. Některý z vás tohleto rozhořčení tak zažíváte tělesně. Vy víte, co to je vybuchnout. Stejnou věc musíte rozvíjet vevnitř, ve svém duchu. Amen. Amen. Grow in the spirit. Musíš růst v duchu. Růst v modlitbě. And out of intimacy with the Lord. A z toho intimního vztahu s Pánem. You have an indignation in the spirit. Můžeš získat to spravedlivé rozhořčení v duchu. If he used to have C. Jako Ify. Ify ve škole nosil jednu dobu samý trojky. The mom tells me, look at his result, look at his result. Jo. Máma za mnou chodila a furt říkala, podívej se, co má ten kluk na vysvědčení, podívej se, co nosí ze školy. I don't need to look at it. A já říkám, já se na to koukat nebudu, mě to nezajímá. Every time look at it, I say, furt, podívej se na to, podívej se, co se přines. I didn't want to get angry naturally. A já jsem samozřejmě nechtěl, jako táta se přirozeně rozčilovat. It wouldn't help. Protože ono by mu to nepomohlo. And I don't want to talk about it two times. A taky jsem nikdy, nebo tohle to jsem nechtěl řešit dvakrát. I don't argue. Jo? You know? Já se nehádám. To ne bude pomáhat. Protože hádání nám nepomůže. So after some time when I was really tired with it. No, tak to trvalo nějakou dobu, a když už jsem toho měl skutečně dost. Walk into his room. Přišel jsem k němu do pokoje. Say, look into my eyes. Říkám, podívej se mi do očí. So listen. Hele. That's CCC you get in. Ty tvoje C-čka, neboli trojky, co nosíš. And it's tonight. Dneska končí. Listen. Poslouchej. You know you are a genius. Ty víš, že jsi genius. You know. To víš. And if you want to do better, you can do better. A víš, že kdyby jsi chtěl, tak se ti může dařit líp. You can. You know that. To moc dobře víš. You know. To moc dobře víš. Kdo? Ty? Ify. Ify bouchl pěstí do stolu. From now I do it right. Ode dneška to půjde. Ode dneška to budu dělat správně. A tím skončili Cčka. A už žádný Cčka, jenom samý Ačka, maximálně Bčka. Tak už jedničky nebo dvojky. Something have to bring out the best of you. Prostě něco se musí stát, co vynese na povrch to nejlepší, co v tobě je. That's what pressure is for. K tomu slouží tlaky. There's a part of you that you are ignoring. Ty ignoruješ určitou svou část. So God allow pressure to come sometime. A tak Bůh musí občas dopustit tlaky. To steer the right side of you up.
aby tvou pravou, správnou stránku rozpumpovali. Because God didn't create a coward. Protože Bůh nestvořil zbabělce. You are a new creation. Ty jsi nové stvoření. Ty jsi vevnitř lev. God allowed you to get under pressure. Tak Bůh tě nechá projít tlakem. And wanted to get tired of it. A chce, aby jsi ho začal mít dost. The real you come out. Aby to tvoje pravý já vylezlo ven. Woe to the devil. A běda ďáblu. Into that trouble. A tomu problému. When you rise up. Když ty povstaneš. In the spirit. V duchu. Nothing can stop you. Nic tě nezastaví. You can say, you mountain. A řekneš, horo. You move today. Uhni dnes. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. We are not weak people. My nejsme slabí lidi. We are strong. My jsme silní We lidi. Are powerful. My jsme mocní lidi. Kaba masha kaborian. We are powerful. My jsme mocní. We are great people. My jsme skvělí. We are God's people. My jsme Boží lid. We have the nature of my Jehovah. Máme charakter. We have the lion of the tribe of Judah. Boží. My máme v sobě lva z pokolení Juda. Don't allow this world to seduce you. Nedovol světu, aby tě sváděl. Like Samson. Jako Samson. This world seduces us. Tenhle svět nás svádí. And we play with Delilah. A my si hrajeme s Dalilou. And it shaves our hair. A ona nás ostříhá. And for a while we are. A my na chvilku děláme. When the time comes. Ale pak přijde čas. Let the hair start growing. Kdy ti ty vlasy zase dorostou. And you touch your hand. Ty si šahneš na hlavu a říkáš, hele, hele. Vlasy vrací. Vlasy se mi vrací. This time. Tentokrát, drazí filištínci, vám dám lekci, na kterou nezapomenete. Halleluja. Halleluja. And set up a big stage, you know? A udělá se velký big party. Pódium, party enormních rozměrů. Like normally, you know, to jako make a mockery of you. Filištínci se ti chtějí zase vysmívat. Then you say that day. A ty řekneš, today, ten den, enough. Dnes už to is enough. Stačí. Say with me, enough. Řekni se mnou, už to stačí. That's what pressure is waiting for. Na to je ten tlak. That's what the devil is waiting for. Na to čeká ďábel, na to čeká tvůj problém. Not from your head, no. Z hlavy ne, tam to nepůjde. From your inner mind. Ale z vnitřního člověka. Something rises. Se něco postaví na zadní. Enough is enough. Dost už. Kaba mashanda labayan. Tired of this. Tak už mám toho dost, už nebudu snášet tuhle věc. Z vnitřního člověka jsi rozpumpovaný. A najednou se věci změní. I ďábel to pozná. Ty problémy kolem tebe to poznají. You know, we as Christians, my křesťani we go a long way. Si necháme hodně dlouho všechno líbit. Spit on you. Necháme na sebe plivat. Weep, necháme se mlátit, zabíjet. Despise, pohrdat. Crown with thorns, korunovat trnem. Hang on the cross, visíme na kříži. Nic. A nic. First nail, první hřeb, nic. Second nail, druhý hřeb, nic. Nohy, nic. Nic nedělaj. A on s tím nic nedělá. Kill him. Zabijeme ho. Bury him. Pohřbíme ho. Nic. A nic nedělá. We'll go home. Can this be true? Je to možný? This powerful man, jak byl mocný, that walked on water, chodil po vodě, raised the dead, křísil mrtvý, healed the sick, uzdravoval nemocný. A proč nedělá nic? Tak proč tím nic neudělá? Nic. To není možný. To není normální. This man, nereaguje. On nereaguje. They spit on him, oni, they slap him, they beat oni na něj plivají, oni ho fackujou. His clothes, šaty mu servali. Nic. A nic? Give him the cross. Dali mu kříž? Nic. Musí ho nést? No a nic? Angels, no thunder, no lightning, žádný hromy, blesky, no žádný andělský legie. Žádný. On nic neřekne? He's dead. Je mrtvej. Make sure to score. Opravdu, yes. Opravdu, musíme se ujistit, je mrtvej, jo, je mrtvej. Even died quicker than the two thieves. Umřel i dřív než ty dva sousední zloději. Even the devil was surprised. Určitě i ďábel byl překvapený. We used to
U nás naše místní domácí přísloví říká: Don't touch the devil's, don't touch the lion's tail. Nešahy lvu na ocas. Even if he's dead. I kdyby byl mrtvej. Don't touch his tail. Takže neber lva za ocas, i kdyby byl mrtvej. He can wake up. Protože ten se může probrat a je jída. Wow. Hmm. And he died. On umřel. And people say, did he really die? Opravdu umřel? You mean that Nazarene is mluví, dead? Mluvíme o tom nazarejským, on umřel? Yes. Umřel. Dead. Je mrtvej? That miracle man. Ten zázraku tvůrce. Who was Lazarus from the dead? Který sám vzkřísil Lazara z mrtvých? Is dead. Ten je mrtvej? This famous great man. Ten slavný, úžasný muž. It would shock everybody. To šokovalo všechny. I was there when he called Lazarus back. Já jsem byl ale u toho, když on povolal Lazara z hrobu. On chodil po vodě, on nožil chleba. He's really dead. On je vážně mrtvý, mrtvej. Jo, už ho namazali. But on the third day, a třetího dne he said, řekl, enough is enough. Tak stačí. Enough. Tak stačí. That Christ in you. Ten Kristus v tobě. Can never be buried forever. Nemůže být pohřben navždy. The power and anointing. Moc a pomazání. Can never sleep there forever. Nemohou usnout a na věky. Time comes. Přijde čas. It sears up in your spirit. Kdy to ve tvém duchu bude bouřit. A tebou to pohne. And you say, hey. A ty řekneš, tak. It's enough. Stačí. It's enough. Už dost. In the name ve jménu Ježíš. It's enough. Už dost. You stay away from me, Satan. Pryč ode mě, Satane. Pryč ode mě ve jménu Ježíše. Už stačí. Otče, já se modlím za nás všechny, pane, aby tam byl ten instinkt v našem duchu. That sign that when it is enough, Lord. Aby nám došlo to znamení, že už je to dost. Kdy víra se rozepne. Kicks in. Přijde víra. Nakopne tě víra. Real faith. Skutečná víra. Rises up. Povstane v tobě. Resurrection glory. Ta sláva vzkříšení. And power. Moc vzkříšení. Springs up in our spirit. V nás povstane v duchu. Springs up in povstane v našem duchu. That miracle instinct. Ten zázračný instinct. Sears up. Nás probudí. Faith rises up. Víra povstane. Power kicks in. Moc přijde. The glory of God steps in. Sláva Boží vkročí. Everything changes. A všechno se změní. Righteous instinct. Ten spravedlivý instinct. That Christ in. Ta Kristova. That quickening of the spirit. To obživení Ducha Božího. Bible říká, že Duch svatý obživuje naše smrtelná těla, on tě obživí. Co to já dělám? Co to dělám? No. Let that veil be broken right now. Ať praskne tahle opona. Ať ten strach v tobě umře. What am I doing here? Co já tady dělám? It's enough now. To už stačí. It's enough. To už stačí. What game is this? Co to je za hru? Lord, I pray today for. Otče, já se modlím za tvoje děti, které jsou kdekoliv, za ty, kteří v duchu spí, jsou svedení do spánku, oslabení a hrajou si ze smrti. Já se modlím, Otče, ve jménu Ježíše Krista, za vzkříšení toho instinktu, toho Boží semeno, který je v nás, ať se rozbouří ta víra Boží v nás, ať se probudí to Boží semeno, ať se probudí. Budí, ta sláva Boží, ať se probudí v našem vnitřním člověku. Víra Boží, moc Boží, ať se probudí v nás. Abychom povstali v moci Boží a řekli, teď už to stačí. Teď už to stačí.
Kimbolo shandala bahande. Kilaborianda bahaya. La zabanduro santa mahaya. Baburiaro sakaboria madaya. La gabele setelamaya. Elamos kaboriande. Baba maya la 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 hush. Elalo barababamora bababora baborianda bahaya. La zoria madagaya. Gibo shandala rabahaya. And the Lord is saying, Pán říká, I've been waiting for you to say, čekám, až řekneš, enough is enough. Už to stačí. As long as you can take it, dokud si to necháš líbit, I leave it with you. Tak ti to nechám. I can do nothing about it. Já s tím nemůžu nic dělat. But when you say enough is enough, ale jakmile řekneš, to už stačí, and you say, Lord, řekneš, pane, enough is enough. Teď už to stačí. Už toho bylo dost. I have taken enough. Už jsem si nechal líbit dost. The Lord say yes. Pán řekne přesně. I will say yes. Já řeknu ano. You agree on that? Pokud se sjednotíš, you agree to that? Souhlasíš, you decree on that? A prohlásíš you to, decree that? Prohlásíš, I put my tak já to zapečetím. Kembalaba shandala bayandos. Lorobo shaka bayandos. You have the power to decree a thing. Ty máš moc věc prohlásit. And heaven will say amen. Vynést výnos, na který amen. Nebe řekne amen. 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 Lord, restore in every one of us. Pane, v každém z nás obnov. That instinct. Ten instinkt. That point, that place. To místo. Where we say, okay. Když řekneme OK. Got enough of this. Už toho mám dost. Devil, I got enough of you. Ďábele, už ti mám dost. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Problem, I got enough of you. Už, Problem, I got enough. Probléme, už ti mám dost. Poverty. Chudobo. Get enough of you now. Už ti mám dost. Migraine. Migraine. Whatever you call yourself. Jak si říkáš, a ty říkáš, jak si říkáš, už ti mám dost. If God is on the throne. Pokud je Bůh na trůnu. If Christ died and rose again. Pokud Kristus zemřel a vstal. If that's true. Pokud to je pravda. You got enough. Tak už toho bylo dost. I got enough of you. Mám tě dost. This habit. Ty zlozvyku. I got enough of you. Mám tě dost. We played this game for too long. Tu hru jsme spolu hráli moc dlouho. I know him who has all power. Já znám toho, který má veškerou moc. I know him who died for me. Znám toho, který za mě zemřel. He is not dead. He's on alive. Není mrtvý, on je živý. Today, dnes I'm reaching out in faith. Se natahuji ve víře. I'm holding his hand. Držím ho za ruku. I'm coming out of this pit. A vycházím z té jámy. See this pit? Hele, jámo. I'm coming out of it. Já z tebe lezu ven. I've told that to myself sometimes. Tohle já jsem kolikrát sobě řekl. Faces, you know what? Říkám, víš co, Feste? I got enough of you now. Už ti mám dost. Enough of you. Já už tě mám dost. Self. Ty, já. I got enough of you now. Mám tě dost. You know what? Víš co? You are dead today. Dnes jsi mrtvý. I do your will no more. Nebudu už dělat tvoji vůli. Flesh. Tělo. You die today. Dneska umíráš. I do your will no more. Nebudu dál dělat tvoji vůli. Už to stačí. Už toho bylo dost. Jsem Boží dítě, jsem nové stvoření, jsem duch, jsem znovu zrozený. Už toho bylo dost, ďáble, tělo. Strachu. Už se tě nebudu bát. Ne, už se nebudu bát. Zazuju tě strachu ve jménu Ježíše. Já tě proklínám Božím prokletím. Nebudeš mě řídit celý život. To už stačí. Já jsem Boží dítě, jsem znovu zrozený. O půlnoci se klidně můžeš probudit a úplně se zcvoknout. Normálně se zblázni. Já dneska nepůjdu spát. Jestli chceš, ďáble, klidně sem pojď.
Já si tě dneska uvařím k obědu. Ve jménu Ježíše. Dneska umřeš. Aleluja. Aleluja. God put that in my, put that in us. Bůh tohle do člověka vložil, on to do nás dal. Time come when he said, že prostě přijde čas, kdy řekneš u toho, už toho bylo dost. And God is waiting for you. A Bůh na to čeká. In that place. Čeká. You'll be shocked. You'll be surprised. Why didn't I do this all along? A budeš si říkat, proč já jsem to tak dlouho snášel? Proč mi tak dlouho trvalo, než jsem se takto rozhodl? Proč jsem to neudělal dřív? Proč jsem to nechal tak dlouhá léta? Já jsem myslel, že jsem čekal, až něco Bůh udělá. Ne, Bůh čeká, až ty něco uděláš. Až ve tvým vnitřním člověku bude nesmírný pnutí. Somebody say hallelujah. Amen. Till you get vexed. Že budeš tak soužen. I saw myself do that in the spirit. I think whether last year or so. Asi loni nebo když jsem viděl sám sebe v duchu. I mean, do some strange thing. Jak jsem dělal úplně divné věci. I démoni se báli a utíkali. Báli se a utíkali. In a speed. Rychle. The stronger of them would speed. Jednoho z nich jsem zničil tak rychle. A velký zničil jsem ho, pak jsem ho takhle zvednul, nevím na to, a vhodil jsem ho do koše. Enough is enough. Už toho bylo dost. Ďábel tě provokuje a provokuje. Démoni a tlaky provokujou. Všude okolo tebe provokujou. We're not toys. My nejsme hračky. God wants us to come to a place in our spirit man. Bůh chce, abychom v duchu přišli na místo. Your spirit man turns over. Kdy tvůj duchovní člověk se prostě proti té situaci vzbouří. From your inside. Zevnitř. You rebel against that situation. Se vzbouříš proti té situaci. Then is your time begin to rule. A je čas, kdy musíš začít vládnout. Tehdy začneš deklarovat věci. Kamahashambalaros. Remember flying from Caribbean to Atlanta somewhere there? Jak jsem letěl jednou z Karibiku, myslím, že do Atlanty. Years ago, you know. Před mnoha lety. And it's all this turbulence and turbulence. Turbulence, furt samý turbulence. I sit in my chair there and pray. Sedím, že na tom sedadle, modlím se. Things keep on happening. A furt jako turbulence a turbulence. You know what I did? Víte, co jsem udělal? Grab my chair. Tak jsem vylez z toho sedadla. Went to the toilet. Šel jsem na záchod. Now don't try that. To nedělejte teda jako úplně. Řekl jsem, a dost! Svazuju tě ve jménu Ježíše. Na záchodě jsem. Vylezl jsem ze záchoda a byl klid. My God. Aha. My Father. Můj Bože a můj Otče. Bratři a sestry. Sometimes někdy musíte svoknout. If this Bible is true, pokud tahle Bible je pravda, then something have to change. Tak se bude muset něco měnit. Something have to change. Něco se bude muset změnit. Things have to change. Věci se budou muset změnit. Otče, my stojíme na tomhle místě a vyhlašujeme změnu. Vyhlašujeme změnu v situacích a bojích, aby ty věci dneska expirovaly. Tlaky, útoky expirovaly právě teď. Démoni expirují teď. Všechny útoky, úzkosti, strachy expirují teď. The pressures tlaky, které jsou kolem našich životů, families, rodin, domácností, manželství, expirují teď. My to vyhlašujeme, dnes umírají. Ve jménu Ježíše. Ty hory uhnou. Uhnou. Ve jménu Ježíše. Ta bolest je prokletá dnes. Dnes skončí. Žádný sentiment. Žádný sentiment. My je zabijíme. Zabijíme ve jménu Ježíše. Zabijíme ve jménu Ježíše. My je zastavujeme dnes ve jménu Ježíše. My je bodáme. Než půjdeme, ještě se modleme krátce, prosím.
I pray the Holy Spirit steer you. You can sit down. Modlím se, aby Duch Svatý tě rozdmíchal, rozpumpoval, nakopnul. In our new man. V tom novém člověku. You know, there are times the cup become full. Jo, prostě občas ten pohár přeteče. Yeah. And everything changes. A všechno se změní. That's why it's good to get the word in, get the word in. Proto je dobrý to slovo do sebe cpát a cpát a cpát. Uctívat, modlit se. Yeah, that's sacred instinct. A pak ten posvátný instinkt. From your inner man. Kdy z toho vnitřního člověka se to zvedne. And God agrees to that. A Bůh s tím souhlasí. And for the CNL broadcast. Za vysílání na CNL. And the TBN. A na TBN. So start on the 1. června začneme vysílat na TBN in Africa. Celá Afrika. Celá Afrika. Now that's some of the area where the word is really received and respected. Afrika, to je prostor, kde Boží slovo je přijímáno, je respektováno. Tam někde, na některých místech, tam, kde víra žije. Samozřejmě, že tam jsou různý náboženský záležitosti, ale chci, abychom opravdu tyhle věci nesli na modlitbách a promodlili je, aby to Pán skutečně použil. CNL vysílání, TBN vysílání. Máme kontakty v Africe v mnoha zemích. Myslím místní telefonní čísla, na které půjde volat. Bratra Edwina si pamatujete? Edwin tady byl. Ten je náš kontakt z Ghany. Tam nás reprezentuje. Spolupracuje s ambasádou. Je to takový ten IT specialista. So they are trying to create also local advertisements there for their program. Takže oni budou vlastně tam, kde jsou, propagovat ten náš program na TBN. Kdo si pamatuje bratra Wakimu? He's our representative in Kenya. Tak Wakima nás reprezentuje v Keni. Kenya. Gonna publicize the program. Taky bude propagovat naše vysílání. We have somebody there in South Africa. Máme někoho v Jižní Africe, v Kamerunu, v Nigerii a budeme jich mít ještě víc. Amen. We have to spread out. Musíme se roztáhnout křídla. The Lord is coming. Pán brzy přijde. Praise the Lord. Hallelujah. This church have to go global. Tahle církev musí být v globálním měřítku. We are already there, you know. No, už tam jsme. So let's pray for them. Takže se magazine, modleme. Magazín CNL, TBN. Yes, we pray for your purpose to be accomplished in all these things. Ať je tvůj účel naplněn ve všech těchto věcech, tvůj záměr, tvůj plán, ať se naplní tvoje vůle, ať se stane během všech těchto projektů a za dech tvého ducha, za slávu Boží, která bude uvolněná, aby naplnila tvoji vůli. Všechny překážky, ať jsou odstraněny, Otče, ve jménu Ježíše. Děkujeme ti, Otče. Žehnáme tě, Pane. Ve jménu Ježíše. Haleluja. And we're going to be as we start the launch of TBN, I want us to join in prayer and fasting for the launch of that TBN. A určitě se budeme společně postit a modlit za to zahájení vysílání na TBN. Next Friday is what? Is 31st. Okay, so the next, so by next Friday, let's keep that this week. We're going to be praying for. Jo, tento týden se skutečně modleme za celou tu naši mediální službu. Modleme se a budeme se za to i postit. And let's believe God. Věřme Bohu. Really use it. Že to použije. For his glory. Pro svou slávu. Amen. Amen. Now before we leave, anybody have anything want us to pray for you particularly? Než půjdeme, máte někdo nějaké modlitevní téma? We already prayed for the elections. Okay, already prayed for that. Za volby už jsme se modlili. Hallelujah. And then Prakatice, so we're going there next week. Příští sobotu jedeme do Prachatic. V sobotu. To encourage our brethren there, strengthen them. Podpořit tam bratry, posilnit bratry. And then we go out in the street. Určitě budeme i na ulicích. We are considering an open air meeting there. Uvažujeme o tom, že bychom tam měli i ten, jak děláme ty koncerty, to veřejné shromáždění. But this time we just go out in the street with the guitar. A teď prvního půjdeme jenom tak, jak chodíte tady na ty outreachy s kytarou. We want to prepare the group there for an outreach then. Chceme připravit tu skupinu v Prachaticích na to, aby tam pak se mohl konat ta venkovní evangelizace. Also Teplice should be getting ready for outreach. Teplice, ať se připravují. We also considering Ostrava. A uvažujeme o Ostravě. Outreach. We're going to be putting those dates soon.
brzy vám řekneme data. Let's pray again. Modleme se ještě jednou, prosím, za cestu do Prachatic, za všechny plánované outreache, evangelizace ve jménu Ježíše. Camp, camp taky nezapomeňte. And please give me a moment, and I cannot go out with this. Dejte mi ještě moment, bez toho nemůžu jít. Hebrews 12. Židům 12. Verse 14 says, and follow peace with all men, and holiness without which no man shall see the Lord. Židům 12, verš 14. Usilujte o pokoj se všemi lidmi a o svatost, bez níž nikdo neuvidí Pána. Looking diligently, lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness spring up trouble you, and thereby many be defiled. Dávejte pozor, aby se nikdo nepřipravil o Boží milost a aby se nerozbujel nějaký kořen hořkosti, který by nakazil a poškodil mnohé. Lest there be any fornicator or profane person as Esau, who for one morsel of meat sold his birthright. Ať se z nikoho nestane nevěrník nebo smilník nebo bezbožník jako Ezau, který prodal své prvorozenectví za jediný pokrm. Lest there be any fornicator. Ať tu není žádný smilník. And this is very dangerous sin. Strašně nebezpečný hřích. It's a sexual sin, it's sexual bondage. Sexuální hřích, sexuální pouto. And in fact it says less that which is that thereby many be defiled, if I think I remember that there in let's there be any fornicator or profane person who for one morsel of meat sold his birthright. Verš 17, víte, ať se z nikoho nestane nevěrník, smilník nebo bezbožník jako Ezau, který prodal své prvorozenectví za jediný pokrm. Yeah, I'm trying to look for the word. Well, lest there be any root of bitterness. That's for 15. Partners, okay. Lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness spring up. And thereby many be defiled. Verš 15. Dávejte pozor, aby se někdo nepřipravil o Boží milost, aby se nerozbujel nějaký kořen hořkosti, který by nakazil a poškodil mnohé. Fornication comes from the root of bitterness. Smilstvo pochází z kořene hořkosti. I would share that later, not now. Nebudu to sdílet teď, ale později. But it's a very dangerous thing. Je to příšerně nebezpečná věc. And the present Christians are playing around fornication. A dnešní křesťané dneska si se smilstvem zahrávají. It is not something just physical. Tam totiž nejde jenom o fyzický akt, ale především duchovní věc. It's an alignment. Je to spojenectví with an unclean spirit. S nečistým duchem. The Lord spoke in the book of Revelation. Pán ve zjevení jasně říká, dal jsem jí šanci, aby dělala pokání ze svého smilstva, ale ona to neudělala. On řekl, já jí uvrhnu na lože nemoce a zabiju její děti. Jo. Smilstvo je něco, s čím si nesmíš hrát. To je sexuální hřích. A je to věc jedovatá. And not only that, it's not just the person that did it or does it. A nejenom to, že ten člověk, který to dělá, je otráven. But it is a root of bitterness. Ale je to kořen hořkosti, whereby many be defiled. Který poskvrňuje mnohé. One fornicating person. Jeden člověk, který smilní, can bring a cloud over a whole church. Může přinést mračno nad celou církev. And cast a spell over a whole group of people. Celou skupinu lidí může očarovat. And thereby many be defiled. A mnozí budou poskvrněni skrze něho. As the body of Christ, jako tělo Kristovo, we must never allow fornication. Nesmíme smilstvo dopouštět. To není moje věc. That is why the only other way to do it is to cast the person out. Potom jediný způsob, jak se s tím vyrovnat, je toho člověka vykázat. If they choose not to repent, pokud se rozhodne, že nebude dělat pokání, is to banish them. Tak ho prostě musíš vyhnat. Because it's the root of bitterness. Protože je to kořen hořkosti. And it can create poison in the spirit realm. Který může v duchovní oblasti opravdu způsobit masivní otravu. I have prayed against such a spirit. Modlil jsem se a modlím proti takovému duchu, proti duchu smilstva a cizoložství. To je jedovatá věc. To je démonická věc. Nemá totiž vliv jenom na jednoho člověka. Má vliv na všechny ostatní. Je to kořen hořkosti.
It's dangerous, it's poisonous. Věc nebezpečná, věc jedovatá a nesmíme ji tolerovat. So, Father, Otče, my stojíme společně, modlíme se za kohokoliv, kdo je v takové lži, v pasti. Modlíme se za jeho obrácení, opravdové pokání ve jménu Ježíše, za plné pokání, hluboké, skutečné pokání. Prosíme za takové duše, které otvírají svoje srdce a životy takovému jedu. Stojíme proti takové práci těla, satana, hříchu ve jménu Ježíše. My lámeme to mračno, ten stín, to zlo. Strháváme to ve jménu Ježíše. Svazujeme tu sílu a lámeme taková mračna, takový kořen hořkosti, ať uschne a je zničen. Ve jménu Ježíš. Otče, my se modlíme, aby si jednal s každým takovým srdcem, hluboce a pevně, aby byla usvědčena a dělala skutečná pokání a došlo k vysvobození. Ničíme takovou sílu a moc ve jménu Ježíš. Děkuji ti, Otče, za milosrdenství, za očištění, za skutečné pokání. Očisti celou církev, Otče, krví Ježíše Krista. Děkuji ti, Otče, ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Bůh vám žehnej.